Pane Šmunku, jízdní červené pruhy pro cyklisty tady v Hradci Králové. Řekněte nebo připomeňte našim divákům, jaký vlastně mají smysl. Tak tyto vyhrazené pruhy pro cyklistickou dopravu pro cyklisty vlastně mají, je to forma integrační forma pro cyklisty, tak aby vlastně v tom hlavním dopravním prostoru oni měli svůj prostor, svoji vlastní ochranu a celkově tyto pruhy optimalizují rychlost jako všech vozidel, které se na té komunikaci pohybují. Město v této záležitosti pokračuje dál. Rozšířila se třeba nějaký počty pruhů v tom letošním roce nebo chystáte něco podobného? Určitě něco podobného chystáme. V zásadě to vždycky souvisí od šířkového uspořádání té které komunikace a aktuálně plánujeme připravujeme tyto cyklopruhy nebo tyto cyklistické pruhy v jižní části ulice Pouchovska. To pruhy jsou standardní záležitosti třeba i v jiných městech, nebo to je jenom doména Hradce Králové? Je to samozřejmě standardní záležitost i v jiných městech, i v zahraničí. Dostalo se to takto i vlastně do naší legislativy a jak jsem říkal, kde to ty šířkové možnosti jako umožňují a vlastně třeba intenzita dopravy, tak se vlastně vždycky zvolí to, které opatření pro ty cyklisty v případě širších komunikací můžeme zvolit i toto opatření. Hradec Králové je obecně znám jako město cyklistů, tady se na kole jezdí velmi často a hodně. Co plánuje magistrát města Hradce Králové třeba do toho následujícího období pro cyklisty? Já bych to obecně popsal jako to, že bychom chtěli zlepšit obecně podmínky pro cyklisty, které se prostě pohybují v dopravě. Můžeme to rozdělit do několika rovin, ať už to jsou odstraňování menších bariér, překážek nebo dokonce i pastí pro cyklisty, optimalizovat dopravní značení. Jako klasický příklad tohoto je světelné signalizace pro cyklisty zde v Hradci Králové, která je předmětem mnoha diskuzí. Pak samozřejmě připravujeme napojení městských částí na vlastně centrum města formou tzv. Spádových cyklostezek, které by teda měly bezpečně dovést cyklisty z městských částí, jako jsou Piletice, Rusek, do centra města a je toho poměrně mnoho těch plánů. Děkuji za informace. Děkuji.